Dobré ráno, pěkný den vám všem přeji. Vlastně popravdě nevím, co přesně se ve vašem životě stalo, že jste tady teď. Že jste tady teď a tady. Možná jste tady poprvé, možná jste pravidelní návštěvníci, možná, že jste byli nemocní, tak jako jsem byl nemocný já, a vlastně také nevím, co přesně se stalo, ale teď dneska jsem tady. Ale jsem rád, že tady mohu být a i rád bych vám řekl, proč to pro vás může být důležité, že tady dneska jste, že tady můžete být. Tak především proto, že důležitou součástí toho vánočního příběhu, tak to nám totiž říká jednu důležitou věc. Že je tady Boží nezastavitelná milost. Neodolatelná milost. Nekončící milost. Možná je to hlavní, co potřebuješ slyšet předtím, než začnou Vánoce. Je tady nezastavitelná Boží milost. Možná je to hlavní, co potřebuješ slyšet, když je advent. Je tady Boží nekončící milost. Protože je tady Bůh, který chce změnit naše srdce, chce pozbudit naše srdce. Bůh, který to dělá i prostřednictvím příběhů, které jsou vlastně spojené s Vánocemi. A jak konkrétně se projevuje ta Boží nezastavitelná milost, kde ji můžeme vidět? No, čtvrtá adventní neděle nás přivádí do Nazareta. A jak jsme mohli slyšet v tom čtení, evangelista Lukáš nám vylíčil, jak probíhala ta návštěva anděla u Marie. A třikrát tam přímo zmiňuje důležité věci o Bohu. Zdůrazňuje tři skvělé pravdy o Bohu. A na ně se dnes krátce podíváme. Ta první je, že Bůh si vybírá, koho a kdy použije. Když se na to podíváme do toho 26. verše, první kapitoly Lukášova evangelia, tak tam čteme, když byla Alžběta v 6. měsíci, byl anděl Gabriel poslán od Boha. A všimněme si, jak pečlivě byla tato událost naplánována. Bůh vybral, kterého anděla pošle. Ne jen tak, že dobře, tak je tam nějaká řada, tak třeba ty. Ne, Gabriel. Vyrazí Gabriel. Bůh ale také vybral načasování. Všimněte si, jak přesně. V 6. měsíci Alžbětina těhotenství. Takhle přesně. Takže máme konkrétního anděla, máme přesné načasování a máme i jednu konkrétní vybranou ženu, Marii. No a teď si představte, co, k čemu si je všechny vybral. Bůh si je vybral, jak je použije, kdy je použije, ale teď, když se podíváme do 27. verše, tak zjistíme, že je tam zmínka o králi Davidovi v souvislosti s Josefem, Mariiným snoubencem, a to nám napovídá, že si Bůh vybíral ty, které použije pro tuto událost dávno předtím, než k tomuhletomu rozhovoru došlo. Protože ta rodina Davida, rodina krále Davida, byla vybrána, aby přivedla na svět Mesiáše, a takhle Bůh jedná na základě tisíce let staré volby. To znamená, ještě předtím, než vůbec došlo k této události v Nazaretě, tak Bůh říká, bude to potomek Davida, a to řekl tisíc let předtím. Předtím, než
anděl vyrazil do Nazareta. A tak vlastně můžeme v úžasu žasnout nad Božím načasováním. A může nás to i posílit i v situacích, kdy Božímu načasování nerozumíme. Možná jste zažili ve svých životech situace, kde jsme nerozuměli tomu, proč je to Boží načasování takové, jaké je. Buď se nám to vůbec nehodilo, nebo něco jiného na nás doléhalo. Ale v Boží režii se neděje nic náhodně. Takže i v situaci, kdy Božímu načasování nerozumíme, můžeme se opírat o takovou jistotu, že Bůh vybírá, koho a kdy použije. Ten Boží plán ale z nás nedělá nějaké neosobní figurky na té nějaké Boží velké šachovnici. Bůh si totiž používá i naši individualitu. Dalo by se říct, že vlastně ožíváme stejně jako Maria, když se nabízíme, abychom sloužili jeho záměrům. Když říkáme, Pane Bože, tady jsem, použij si mě. Maria to v tomhletom příběhu pokorně vyjádřila takto. Je to na konci toho příběhu ve 38. verši. Říká, hle, jsem služebnice Páně, staň se mi podle tvého slova. No a za tento její pokorný postoj. Pane Bože, jsem tady. Nevím, jak se to stane, ale jsem tady. Tak za tento pokorný postoj jí vlastně si připomínáme. Je blahoslavenou. No ale postupme o kousíček dál. To druhé, kde můžeme vidět takovou Boží nezastavitelnou milost, je v tom, že si Bůh zajišťuje své cíle. Jaké cíle? No, anděl říká Marii krátkou, ale důležitou věc o dítěti, které se má narodit. Čtu tady 32. a 33. verš. Bůh mu dá trůn jeho otce Davida. Jeho království nebude konce. Tak v průběhu lidských dějin se celá řada skupin pokoušela měnit budoucnost světa. Některým se to na chviličku i podařilo. Často, a to je spíš častěji, se z toho nějak vytvořil chaos. Ale to, co tady můžeme vidět, je, že Pán Bůh říká, že takový jejich konečný ten důvod, proč to všechno je, proč vlastně přichází anděl za Marií, proč se má narodit zvláštní Boží dítě, tak je to, že Bůh předává tady moc svému synovi. Říká, Bůh mu dá trůn jeho otce Davida a jeho království nebude konce. To znamená, že od okamžiku, kdy byl Ježíš počat, tak se ta mikroskopická osoba stala budoucností světa. Ta jeho božská přítomnost v lidském rodu určila dějinám neochvějný směr k budoucnosti, kterou vlastně nikdo nemůže zmařit. Jak anděl říká, jeho království nebude konce. Nikdo to nebude moct posunout ani doleva, ani doprava. A tak, z toho vlastně vyplývá taková hluboká jistota. Už jsme získali jednu jistotu ohledně načasování toho, koho si Pán Bůh použije, jak si ho použije, ale tady to je jistota v tom, že pokud je Ježíš tvým králem, tak si na té vítězné straně dějin. Si na té vítězné straně dějin s hlubokou jistotou může žít,
že Boží království nebude konce. Nebude konce. A proto je pro nás tak důležité se modlit buď vůle tvá. Jestli to je Boží království, jestli to je zaměřeno na něj, tak je důležité se modlit buď vůle tvá. No a toto všechno Bůh dělá svou nezastavitelnou milostí. Když se podíváme do toho verše 37, který vlastně tak nějakým způsobem uzavírá celou tu událost setkání Marie a anděla, tak vlastně říká, u Boha není nic nemožného. Nebo by se dalo to říct jinak, Boží slovo nikdy nesklame. Pokud jste rodiči, tak víte, jaké to je, když něco slíbíte a potom to nedodržíte. To je ta nejhorší tragédie, která se dětem může dít. Rodič něco slíbí a slíbí to vlastně v dobré víře. Že? Protože v tu chvíli, když to slibuje, tak to všechno vypadá, že to tak bude moct proběhnout. Nemusíme tady teď nějaké extrémní příklady, ale řekněme, rodič řekne, hele, půjdeme do kina. Děti, jo, perfekt, jdeme do kina. Že? Na pohyblivé obrázky. A teď se stane něco. Třeba, představte si, že napadne sníh. Máte letní pneumatiky a zjistíte, a do kina se děti nejede. To je nespravedlnost, to snad není možný. Některé děti jdou ještě dál, to jste udělali schválně. Taková frustrace, když je slib a teď není naplněn. No, a teď si představte ale tu situaci, že Bůh nikdy neslibuje příliš. To, co nám, my ani jako rodiče nemusíme ani přehánět v našich slibech a i tak se nám nikdy nepodaří je naplnit. Ale Bůh nikdy neslibuje příliš, protože jeho moc je neomezená. To znamená, když si to zasadíme do toho příběhu, tak aby Pana počela a přinesla hříšníkům bezhříšného spasitele? Žádný problém. Vzkříšení z mrtvých, které zajistí, že tato lidská bytost bude vládnout na věky? No, Duch svatý to zařídí. Taková je Boží nezastavitelná milost. Bůh nedává sliby, které by nebyl schopný naplnit. A všimněme si, v Biblii je docela časté to, že Bůh rád dává sliby. Bůh hodně sliboval do budoucnosti. Abrahamovi, Davidovi. Hodně sliboval do budoucnosti. A jaké bylo skvělé, když se ti lidé na tyto Boží sliby postavili a řekli, jo, Pane Bože, budu ti důvěřovat. Přestože se v tuhle tu chvíli nezdá, že by se to nějak mohlo naplnit, ale budu ti důvěřovat. Takže my také ještě do detailu nevíme, jak Bůh udělá vše, co slíbil. My nevíme do detailu, jak to udělá, že získá národy, že vzkřísí mrtvé, že znovu obnoví nebe a zemi a že tam zazáří ten beránek. Ale co víme, a z čeho vlastně i dnes čerpáme povzbuzení, je, že nic pro něj není nemožné. Nic pro něj není nemožné. A na to se spolehla Marie. Měla otazníky? Měla. Máme my otazníky? Máme. Ale přesto nám to nemusí zabránit k tomu, abychom se na to, co Bůh říká, abychom se na to spolehli.
Takže co by dokázalo Boha zastavit v tom, co on chce udělat? Víte, když jsem o tom přemýšlel, tak jsem si řekl, no, tak mě na první dobrou napadlo, že co mu může zabránit v tom, aby něco teda udělal, tak je, že jsme to my lidé. To mě tak jako na první dobrou napadlo, že tak jestli něco může zabránit Bohu v tom, co má, co chce dělat, tak jsme to my lidé. A potom se mi vybavil příběh, který mi to celé zpochybnil. Který mi řekl, je to skutečně tak? Skutečně to je tak, že jakože my lidé můžeme zastavit Boží záměry? A napadl mě příběh, kdy lidé okřikují Ježíše, aby krotil svoje jásající přátele. A v tu chvíli jim Ježíš říká, že pokud by nejásali oni, tak bude jásat kamení. A to mě zase zpátky přivedlo k myšlence, tyjo, fakt Boha jen tak něco nezastaví. Bůh je skutečně nezastavitelný v té svojí milosti. Až neuvěřitelně. Dobře, nebudou hlásat lidi? Nevadí. Tak budou se radovat kameny. Chápete, dovedete si to představit? Ty kameny, když jdete na Sněžku, tak že zrovna oni tam budou hlásat takové krásné věci, jako že Ježíš je král. Nebo když teď máme teda všude kolem sníh, tak nám to může vlastně pomoct v tom si představit Boží nezastavitelnou milost jako sněhovou lavinu, nebo jako velkou sněhovou kouli, na kterou se nabalují další a další věci. Vlastně putuje, je nezastavitelná, ale to, co je důležité, je být v tom proudu, kterým jdou Boží dějiny. To je vlastně to skvělé. A to se stalo u Marie. Říká, jsem služebnice Páně. Vlastně říkala, jo, já chci být toho součástí. A to je něco, do čeho vlastně nás Bůh zve taky. Pán Bůh říká, moje nezastavitelná milost je tady. Můžeš být součástí velkých božích dějin. Chceš? Pojď, je to fajn, když se přidáš. Takhle to vlastně Bůh dělal i s dalšími postavami, které si Bůh použil ve vánočním příběhu. A mohli bychom tady jmenovat mnohé. Zachariáše, Alžbětu, Simeona, Anu a další, když bychom mohli jmenovat pastýře podle jmén, že? Která neznáme, takže nebudeme jmenovat podle jmén. A každý z nich vlastně zažil něco z toho, co tyhle ty postavy v dnešním příběhu. Každý z nich zažil, že Bůh si vybírá, koho a kdy použije, že Pán Bůh zajistí své cíle, že to prostě Pán Bůh udělá, a že Bůh to všechno dělá svojí nezastavitelnou milostí. Tohle to zažili vlastně všechny ty postavy z vánočního příběhu. A obrovským povzbuzením pro nás je, že tohleto se nedělo jenom tehdy a tam, že podobně to dělá Pán Bůh i dneska. Něco z tohletoho tajemství, jak to Bůh dělá i dnes, tak něco z toho tajemství máme, nebo jak být zahrnut do toho, co Bůh dělá, tak odhaluje apoštol Pavel, když lidem do Efezu píše, a píše jim to ve 2. kapitole v 10. verši, říká, v Kristu Ježíši jste stvořeni k tomu, abychom konali dobré skutky, které nám Bůh připravil. Takže, kdybychom se teď přeložili do té sněhové koule, takže je tady velká boží nezastavitelná milost. My jsme byli stvořeni k tomu, abychom konali dobré skutky, které on už připravil. To znamená, ta lavina jede a my můžeme být součástí.
každý z nás. To je to obrovské pozbuzení, že teď bychom si mohli říct, jo, a být nadšení z toho, jo, jo, tak to je skvělé, že to Marie, Alžběta, Zachariáš, Simeon to takhle krásně prožili, jo, Bože, ty jsi velký. A Bůh říká, jo, skvělé, a ty můžeš být součástí. Já jsem ti připravil skutky, do kterých ty máš vstoupit. V tomhle tom je ten proud Boží nezastavitelné milosti úžasný. Bůh myslí v tomhle tom na nás. Tedy nejenom v tom, že se Ježíš narodil, že se narodil i pro nás, že i pro nás září, ale i v tom, že Bůh připravil dobré skutky, do kterých máme vstoupit, které máme udělat. A to je tak skvělá věc, přátelé, že bych se za to rád tuhle tu chvíli modlil. Drahý nebeský Otče, tak si uvědomujeme, jak všechna sláva patří tobě. Chválím tě za tvůj plán, který jsi zahájil a který ty uskutečňuješ svojí mocí. Všechno směřuje k tvým cílům a věříme, že jsi i pro nás připravil dobré skutky. Dej nám, prosím, těm nám slabým, zranitelným služebníkům ochotu a sílu objevovat tvé skutky a konat je. Modlíme se, abychom v závislosti na Duchu Svatém i v očekávání té Ježíšovy věčné vlády mohli být součástí té tvojí nezastavitelné milosti. Amen.